Pražská galerie Laufen žije. Tentokrát se zde 22. listopadu konala prodejní výstava. Jsme právě teď v pražském Laufenu na IP Pavlova, kde probíhá předvánoční akce prodejní výstava šatů a vánočních dekorací od Lenky Vykoukové a Maru Dejak. Bude tady zpěv, živá hudba, bude tady aukce šatů, takže o zábavu je postaráno. Návštěvníci si mohli prohlédnout a také zakoupit vánoční dekorace z dílny Lenky Vykoukové. Nápad to byl můj, chtěla jsem udělat tam, kde bydlím, jsem chtěla prodejní výstavu vlastně vánočních dekorací. Ale díky jednomu networkingu jsem potkala Marušku, která dělá šaty a tam se vlastně zrodil nápad spojit to a ozdobit společenské šaty živými květinami. Takže šaty, které jdou do aukce, jsou zdobené živými květinami a vlastně všichni diváci uvidí potom na vlastní oči. Vždycky vím, pro koho kytici tvořím. Ptám se, jaký ten člověk je a zakládám si na tom, že mám kytice s příběhem. V druhé části večera proběhla módní přehlídka nadějné návrhářky Maru Dejak. No, je to vánoční témata, která navání, nevím, jestli to je správně slovo, atmosféru Vánoc, svátku a pohody, pohádek, hudby a klidu, kdy se lidi všichni odpočívají a baví se. Dva první modely byly z šedýho krep saténu, doplní saténem a týlem, který krásně kombinuje s tou saténovou látkou a hlavně ta šedá barva připomíná ty Vánoce a ten satén přidává tomu takový lesk. Jak tvoříš a co tě vůbec inspiruje? Inspiruje mě, nevím, nejdřív se prohlédnu všichni nové nějaké věci, co teďka lidi rádi nosí a co teďka je modní. Pak si stáhnu hudbu do telefonu, dám se sluchátka do uší a jedu. Maluju a šiju, maluju a šiju. Prodejní večer byl zakončen dražbou. Celý výtěžek byl darován neziskové organizaci Borůvka. Vydražilo se 12 700 korun a půjde to na podporu zaměstnávání lidí s tělesným postižením. A funguje v tom nějaká organizace nebo? Funguje v tom organizace Borůvka Praha, která funguje už 21 let, najdete ji na Pražském Vyšehradě u Jedličkova ústavu a ta organizace se zaměřuje na pomoc lidem s handicapem zapojit se do normálního života. Od dětí po dospělé, takže vozí děti, co jsou na vozíku, tak vozíme do školy, máme fyzioterapii pro lidi s handicapem, pracovní trénink a to zaměstnávání, na které se dneska vlastně, na které půjde výnos té dražby. Pro Live Signal TV Marcela Zálohová.